Ale živrinky z Minecraftu. Dneska lidi tady máme úplně totálně zbusovou novou takovou zajímavou mapu, ve který momentálně teďko tady budeme moci docela dost luxusně minovat. Tato mapa se jmenuje Advanced Mining a je v podstatě o tom, že tady budeme mít spoustu nových úplně strojů, díky kterým budeme moci minovat všude možně a prostě ta mapa vypadá úplně luxusně, jednoduše nebudu to tady prostě prodlužovat. Jde se o toho pořádně vrhnout lidi, pokud se vám bude veliko líbit, nezapomeňte hodit like. A když tady bude samozřejmě, dejme tomu třeba nějaký 800 likeů, tak bychom natočili další pokračování z té mapy. Protože si myslím, že na 100% z té mapy určitě toho budeme tady moci jako dělat hocá dost, jednoduše no. Nicméně, my tady na začátek... Jasně, máme teda vlézt tady do tohohle, abys mi to teda zapnuli, takže jsem celkem to zvědavej a jdem se od toho vrhnout. What the fuck, kámo, čumte na to, co to je za vozidlo, tyjo, hej, to je opravdu hustý, to je prostě nějaký ten driller, díky kterýmu budeme moci teda poci všechno možný teda minovat tady. Wow, docela dost velká kejvka, bych se přiznal, nicméně, jdeme se do toho vrhnout, máme teda tadyhle, to máme v ruce nějaký klíč, který teda máme vložit tady do tohohle a... Jak se to zapnulo? You can punch to change the direction that you're digging in. Give it a shot. Počkej, WTF, počkej, co tím dělám? Aha, my to můžeme takhle dávat jakoby vejš nebo dolů. Oh, tak to je hustý. OK. Tak jdeme se o to vrnout lidi, jdeme teda na to, jdeme teda minovat momentálně tady nějaký orečka. Wow, pozor. Takže máme teda namajnovat nějaký iron a copper, pokud jsem teda slyšel dobře. Copper a tin ore máme teda momentálně teďko namajnovat. A ty jak koukám, tak jsou tamhle nahoře, když tak, nebo tady máme dokonce snad nějaký iron. Tak se to sbírá, to je mega hustý. Wow, počkej, jak když to možná tady toto vypnu. Tak tady teda nebudeme minovat, ale budeme normálně jakoby jezdit, chápu to dobře. Takže mě by se právě hodilo, kdyby se právě teďko nemajnovali, teďko to třeba zase zapnem. Wow. Jasně, takže jdeme teda momentálně teďko zpracovat ty věci, co jsme momentálně teďko tady namajnovali. A gádra tyho tím... tímhlou károu, tam musím teda bohužel teda nějak dojet, tam musím tam dojet. A hej, se na to hodně zvědavý, ty krása, počkej, já tady z tohohle vystoupím. Máme si F5 a to jsem nechtěl zrovna třeba vyhodit, to je pravý tlačítko. A dostali jsme se do nějaký naší základny. Jasně, pozor, tady teda máme nějakou jakože smeltírnu. Tady můžeme teda jako přehodit, jasně, můžeme ty orečka předělat právě na ingoty, takže to rovnou bychom teda mohli udělat. Šup, paráda, a tohoto ještě předěláme, paráda. To bychom teda měli hotový, proces metals, paráda. Okej, máme teda teďko jít do nějakého shopu. Za ním, what, cože? Kamže máme za ním jít a tady bude dokonce nějaký upgrade, WTF, taky třeba nevím, co to sakra je, tady tohoto. To jsou nějaký další jako věc, nějaký refinér. Wow, hej, a vypadá to super, musím teda říct, jako tahle ta mapa. Vypadá to fakt luxusně. Okej, jsme teda tady. Počkej, já možná mám jít jakože s ním takhle, aha, chápu. Takže prostě musíme jít jakože za ním, no, jednoduše. A v podstatě teďko ty věci, co jsme tam namajnovali, tak mu tady můžeme teďko jít prodat. A ty prodáme teda tady někde, jo? Nebo u tohoto chlapíka? Nebo u koho? Ještě někde jinde, jo? Tady u tohohle? Možná. Jo. Fancy!
Okej, okay, no nicméně, my jsme si tady teda vyměnili teda ty peníze, to je to za prvé, jsme to tady jakoby prodali, ale když půjdeme prý teď komunitáne sem, tak se mi ty peníze přičtou, oh, jako do hangarbaru, vidíte to? Ty peníze se mi prostě přičetly do hangarbaru a... What the fuck? Meet client back at the factory, he's got something... Jo, počkej, že máme jít tady do factory, jo? Co to je za teleport? To je hustý! Wow! Jak jsme se tady portli prostě, hej, tak to bylo mega hustý, ty krásu, to si dáme sem. Takže, počkej, to je good music? Máme muziku? Oh, tak to je, lidi na tom opa se mi tak líbí, tak to je hustý mega. Ok, jsme tady, takhle čus. This here is your garage. Naše garáž. Head on over to the input chamber. I got an idea. Kam mám jít? Získali jste machine key. Tady je input chamber. Tady je naše garáž. Tohle je v podstatě náš to, náš nový nějaký nezařízení, náš novej ten. Novej... jak to říct, digger? Prostě jednoduše. Nebo to mám tam dát tady tohleto? Možná tam mám dát toto vozidlo, jako je to možný. Yes. Jasně. Chápu to dobře tak, že tady my jsme s tím do tohohle vlezli. A tím, že jsme to tam teda nechali, tak momentálně on jakoby je naplněný, jakoby jak to říct, on prostě neměl v sobě žádný ty, žádný palivo, že jsme s ním nemohli vůbec nic dělat. A momentálně tady můžete vidět takhle palivo dole pod tím hangarbarem, jakoby jak má ten XP bar, na XP, tak v podstatě tam, jak to říct, vy tam můžete prostě, toto je vlastně jeho palivo, jo, takhle říct, takhle to chci říct. Jinak tady toto vozidlo tady teda mám evidentně asi nechat. Protože tady asi s ním nemám dát jezdit, že jsem tady, čau. A mám dát tady toto input vehicle. Oh, jak se to tam dá? Wow. Tak to je jak mega. A long time ago, it even made me. Clyde. It still won't tell me why. Well, anyway, you can upgrade your machine by selecting it in the catalog. Hit the button and mommy will assemble it right for you. Jasně. Máme tady teda momentálně nějaký jako to, že můžeme si ten náš stroj momentálně upgrade note. Což je teda opravdu luxusní, abych se přiznal. Máme tady zmáčknout tlačítko. Jo, my si ale momentálně musíme vybrat jakoby prostě, co bychom teda jako chtěli, viď, jako. No upgrade selected, tak dáme třeba tohleto, ale to stojí tisícovku, já mám 133, ty krásu, to nedám. Drill upgrade gem, tisícovka, tisícovka, 500, stovku, počkej, to bychom mohli mít, mám 133. Nice. Dobře, máme teda kliknout tady tohleto, aby jsme to teda, jak to říct, jo, nechali ho jako vyjet ven s ním. Tady bychom ho teda měli mít. V čem jsme ho teda upgradeli? Co jsme mu na něj v podstatě, co jsme na něj upgradeli? Já jsem si myslel, že bouchne. Já jsem si to myslel, že bouchne. Ok, počkej, já jsem si kouknu, co jsem si tam teda dal. Chases upgrade, upgrade to chases to of the machine so can more durable. Jasně, že bude teda lepší. No, co jsem chtěl říct, tak teda máme tenhle ten stroj. Ten stroj je teda evidentně náš. Což je teda celkem zajímavý. Jak se dostaneme do toho mineu? To by mě celkem jakože zajímalo. Vůbec třeba osobně nevím, jako jak se tam mám jako dostat. Možná tudy? Ne, to je na ty penízky, to mám dáčko nic. Vault, storage vault, jasně, to jsou nějaký volty. Jednoduše, my musíme teda plnit úkoly, který teďko nám teda starosta nějaký, teda evidentně asi nějaký úkoly dá. Takže ty úkoly budeme plnit a
Potom v podstatě získáme jakoby různý nějaký orečka, ty orečka prostě prodáme, budeme mít další peníze, můžeme se zase upgradeovat. Vypadá to hodně luxusně, musím říct. Advanced Mining, opravdu luxusní mapa. A co je tady za ten cápek? Not bad, partner, not bad. Chápu, že on nám teda taky jakoby dává peníze, ale jenom za něco. Za nějaký určitý jiný věci, což je taky celkem zajímavý. A co je tady tohoto? Dwarven Construct Company. OK, to byla nějaká jako asi zase stejně nějaká služba, nebo co to je? Ukaž se. Jo, ona zase bere peníze za nějaký určitý jiný věci. Chápu. Ty krása tady takových věcí, co tady jako můžete dělat. Kde můžete všude prodávat. Jo, tady u tohle jsme mi prodávali, chápu. Tady mám ještě guidebook, takže to se ještě tak potom můžu já nějak někdy přečíst. Processing, jasně, turns oil to the tar of fuel, jasně, no nebudem to řešit. Půjdeme teda za tím starostou a uvidíme, co on nám teda dá za nějakou tu misi, nebo já nevím. Oh, hey there, newest citizen. Just who I was looking for. Welcome to the town hall. Due to my regal nature and sultry tones, I'm assuming that you've already deduced that I'm the town mayor. Nedwick is the name and collecting is my game. You see, Burston has, had a world-famous rock collection. I lost all the rocks. That's where you come in. You can think of this as job stability. If our goal is to save this town, we must follow my patented three-step program. Step one, we must rebuild Burston's world-famous rock collection. Okay. Collect and process material from the quarry and place them on their personal power pedestals. I only need a sample. That means I only need one. Step two, step three. Hold on, I dropped a cue card. It says, upon recompletion of Burston's world famous rock collection, I, Nedwick Birchdale, am formally obligated to grant you the key to the city. To be honest, I really don't know what this means. But we'll get there when we do. Happy rock collecting, citizen! Dobře. No, nicméně, prý máme teda získat teda nějaký kameny, koukám, bro. Essence, Essential Crystal. Prostě jednoduše, tady on má tady nějakou jakoby kolekci. A my mu máme vždycky přinést jeden kus od nějakého určitého kamene nebo ingotu, prostě celkově. Což nevypadá vůbec špatně, že tady prostě máte takovouhle jako kolekci. To vypadá celkem jako dost dobře, abych se přiznal. Ale my potřebujeme najít teda toho... To bude ono, veď. Kdo seš ty? Můžeš se dostat dovnitř? To bude podle mě mayor, ne? Nebo to bude... Kdo to sakra je? Funguje to, slečno? Evidentně asi nefunguje. Potřebuju najít toho starostu. Což je pěkně na prd, protože já jako nevím, kde ho mám sakra sehnat. Starosto, kde seš, boha? Kde můžu najít starostu? Možná když půjdeme ještě tady doleva. Tady tudy jsem ještě předtím nešel, takže možná bychom tady starostu mohli najít, vtf. A to co je sakra tady tohleto? To jako co je sakra tady to? Jako... To vypadá jak nějaká klonovací stroj, ty kráso. No okej, nevím to řešit, jdeme teda konečně do toho, nevím jestli teda tím strojem tam momentálně teďko mám jakoby dojet. To je jedna věc. A nebo... Koukám, tohle už asi jiný, ty nějaký ten. A já evidentně tím strojem tam budu muset dojet, ty kráso, koukám na to, že momentálně jakoby... pěšky tam jakoby sice dojít můžu, ale... Jak to říct, bude mi to celkem k ničemu, protože nemám ten stroj, takže já jdu rychle pro stroj a pokud tam je nějaký tlačítko, který by mě teda instantně teda portlo do mainu, tak by to bylo super, ale předpokládám, že to tak jako asi nepůjde, no. Nebo tady. Co to tady? Získali jste empty canister. Dobře. Advanced pickaxe. OK. A advanced shovel, torčky a bloky. Ne, to je na to nastavbu, jasně, to jsou takový ty bloky,
kterýma můžeme jakoby se stavit nahoru. Tady tak to vypadá dobře. OK, tady potřebuji mašinky jenom jeden, ten nepotřebuji víc. Guidebook, ten si tady taky necháme. No a jdeme se to asi montáčko vrhnout, takže jdeme montáčko tady na to, tady koukám. Tady můžeme teda potom rafinovat, jasně, tady to jsme dělali, to jsme smeltili, tady máme zase nějaký ten olej, chápu. Hele, lidi, jdeme asi momentálně na to, takže já tam montáčko asi dojedu, protože mu to montáčko bude teda chviličku jakože trvat. Trošičku. Víc to bude trvat. Tak dejte mi asi lidi chvilku, než tam dojedu, jo? Tak jo, takže pomaličku tady teda montáčko jsme. A v podstatě tady už můžete si všimnout toho, že tamhle třeba už jsou nějaký oréčka nebo takhle. Jenom teda je trošičku jako problém toho, že... Jak to říct? Tam se jako asi tím strojem úplně jako nedostanu, takže já tady budu bohužel si muset jako asi udělat nějaký jakoby takhle menší schody tamhle nahoru a budu tam muset teda dojít s tím pickaxem, protože jak to říct, prostě se strojem se tady nahoru nedostanu, abych tady získal nějaký ten koul, že jo, no a já jsem teďko spadnu, takže to je fakt jako úžasný. Neříkejte, že to není úžasný, já vím, že to je prostě úžasný, když tady takhle krásně padám. A rovnou tady máme i nějaký iron, tak to já tady všechno nahoře seberu, protože to se krásně bude hodit. Toto se všechno krásně bude hodit. Protože určitě to můžeme potom jakoby prodat a získáme teda nový peníze z toho. Můžeme si samozřejmě upgradeovat, že jo, náš stroj. Díky kterému to tady potom budeme moci totálně ničit jak magoři. Tady se bereme teda ten koule ještě. A určitě potom teda potřebujeme sehnat i nějaký ten olej nebo takhle. To jsem celkem jako zvědavý na to jakoby, kde ho budeme moci sehnat. Ale vůbec jako nevím, to se snad jako ještě nějak dneska dozvíme. Takže já tady seberu všechny ten koul, paráda. Kolik ho mám, ty krása docela dost, si myslím 21, ok. To je docela fajn. A nevím, jestli teda potom ten koul, anebo ten iron a takhle všechno, co to je vůbec, co jsme to sebrali? Iron orečko, jo, je to orečko a od ironu. Tak jestli to teda budeme muset potom taky dát tomu chlapíkovi, co on tam říkal, že má teda tu svoji nějakou kolekci kamenů nebo co to, tak já si myslím, že tomu to asi budeme muset potom dát, no, ale hol, co se dá jako dělat? Počkej, já ještě zajdu jenom tamhle, to je nahoru, tohle si vezmem. Tohle je normálně klasický flint, jo? Nebo teda flint, gravel. A ten si určitě vezmem, protože taky právě potřebujeme do té kolekce a takhle. Takže to bude super. A ještě vejš to bylo, že jo? Si myslím, že jo, počkej, tudy. A tamhle ten nade mnou, jasně. To byl podle mě nějaký ten tin, nebo něco takového, že to podle mě není to, co jsme jako tady kopali my. Ukaž to, co to je? To podle mě nebude iron. To není iron, to je copper, pozor, to je copper, takže to máme aspoň nový zase nějakou novou věc, což jsem celkem rád osobně a jdeme teda teďko do toho, do té kejvky, jdeme teda na to, docela dost se na to těším, připravíme si už za chviličku hezky klíč a jdeme na to, a já už tady rovnou můžu házet i ty torčky, ty kráso, já už tady asi rovnou začnu asi jakhle házet, protože je to taky celkem creepy, jak je to tady takovýhle neosvětlený, hele, tamhle nahoře ještě něco máme, ty kráso, počkej, já to vezmu. Pojď k tatínkovi. To je podle mě iron. To je iron, ne, no, to je asi, to je iron. A tak aspoň něco máme, že jo, aspoň jsme něco namajnovali. OK, když tak potom půjdeme určitě i dolů někdy. Pokud se vám samozřejmě to videjku bude líbit, že jo, a budete chtít prostě pokračování, tak půjdeme i dolů. Tak já jsem to chtěl říct. A OK, jsme teda vevnitř. Ale já to tady teda budu muset nějak teda jakoby takhle osvětlit, protože tady není teda vůbec auto nic vidět. Vůbec nic tady není vidět, takže hezky to osvětlíme. Tak, tyhle ty točky posibně takhle můžeš sebrat, protože nemusíš jít tady kolem do kolečka tolik. Dobrý. Já to asi jako nechám a tady teda budeme už minovat s tím strojem, protože já nechci mu dát furt používat ten podělaný pickaxe. Pickaxem je to teda nadlouho. Hodíme se mašinky a mám spíš takový dojem, že mi přijde, že za každý použití toho klíče spíš nám jakoby se odebere právě ta ten benzín, víte co, jako jak to myslím. Hele, nevím, to ještě musíme vyzkoumat, ale já už teďko majnuju, paráda, čuž teda to jak tady krásně majnuju. Celkem by mě, jo, zajímalo, jak to mám vykopat tady dole, protože tohoto třeba jako vůbec nejde, tak to uděláme jednoduše, já to tady třeba takhle vymajnu pod tím a vezmeme to o patro níž, jo, hej, aby to bylo takhle fajn, hele, šup, si jdeš dolů nebo ne? Potřebuji teďko tady dát tady, aby jsme spadli trošičku o jedno dolů, ale myslím si, že mu to asi teďko tady takhle nedopadne.
Jo, počkej, takhle. Oh, nice. Teďko pojedeme nahoru, já potřebuji nahoru jet. Jo, jedem nahoru. Wow, takže tak můžeme jezdit nahoru a dolů. Tak to jsem třeba vůbec jako nevěděl, to, jak to bylo na začátku, jak tam mi to tam taky vysvětlovali, tak já jsem nevěděl, jak oni to mysleli, hej. Ale dobrý, už tím pádem chápu, jak to myslej. Což je celkem paráda. O, oh, počkej, tady nějaká další kejvka, hej. Wow, ok, máme ten klej, co tady z toho, nebo ne? Myslím, že přijde, že spíš nemáme, takže já si ho tady naberu. Já ho ani sebrat třeba nemůžu, to je zajímavý. Ok, hele, tak, necháme to hezky takhle krásně ve prostředku. A pojedeme teda vám dáčku dolů. Pojedeme níž. Doufám, že tam budou nějaký diamanty. Protože jestli ne, tak jsme vřeti. Potřebujeme diamanty, lidi. Potřebujeme diamanty. Bylo by to super, kdyby jsme nějaký hned na začátek takhle dneska našli. Hele, já tady vezmu rovnou ten koul a... Tak. Hezky před sebou to nič. Nič to, nič to, nič to. Wow, wow. Takovýho ironu tady. Tak to je velká pecka, wow. Sezdu, dobré, díky. Vymajnuj to hezky parádně a doufám, že se mi to všechno dá teda do inventáře. A... No, doufám to jednoduše. To teda bude muntáječku do háje, ale jo, koukám, že čím víc jsme teda muntáje minovali, tak tím víc jsme používali teda toho oleje. Nebo vlastně víte, co mám na mysli, jako, že jsme tady docela dost jako získali teda, nebo využili jsme strašně moc toho paliva. Což je celkem zajímavý. Hele, ale olej máme teda nějaký tady, tak ten já si rovnou tady vezmu. A rovnou ho tady vezmem. Já jsem si sebral ty nějaký ty kanistry, že jo? Takže tady to krásně teďko naberem. A pak to samozřejmě hned prodáme, že jo? Ty krása, tady to teďko beru jak hovado. Získali jste oil kanister, paráda. Dobrý, máme teda všechny kanistry plný. A můžeme jít v podstatě zase dál, jakoby jo, můžeme zase dál, anebo se na to tady můžeme teoreticky jako úplně vykašlat a můžeme jít jakoby zpátky, tady já si jen naberu tohleto, co to je? Compacted limestone, ok, to taky si vezmem, kdyby náhodou. A já si myslím, že bych možná mohl jít možná zpátky a půjdeme si asi prodat tady tyhle ty věci, plus půjdeme možná si i upgradeovat naše vozítko, jenom tady já to možná si ještě zapnu. Protože přede mnou tady byl nějaký iron, tak toho bych prostě, bych byl blbej, kdybych toho nevyužil, že jo. To bych byl hodně blbej. Tak, to si jako zase dáme zpátky a jedeme samozřejmě nahoru, takže lidi, až budu za chviličku nahoře, tak hned do toho nějak začneme fušovat, hned začneme minovat, budeme upgradeovat a no prostě jen už je za chvilku jsme zpátky, nechci vás stejně nudit tím, že to je půl hodiny, pojedeme zase zpátky. Tak jsme tady konečně, dojeli jsme sem po nějaký určitý době. Ne, sranda. Hele, ok, zajedeme teda mutáčku sem, tady jakhle sem, aby jsme teda mutáče si nechali opravit teda to naše zařízení, nebo ten náš stroj. Garáž tady můžeme samozřejmě zavřít, a nevím, protože tady je furt neustále otevřená. No a necháme teda dát centra input vehicle, takže ano, autíčko nám už tam do toho hezky jede. My teda musíme nejdřív zpracovat všechny ty věci, co tady teda jsme teda získali. To musíme teda nejdřív zpracovat. Já ještě mu teda zajdu za tím naším, no, za tím Pablbem, který jsme tam předtím jakoby viděli. Protože mu musím dát teda od každého jeden kousek. Jo, dáme mu od každého jeden kousek, aby teda on byl spokojený, že má teda ten svůj svoji kolekci, že jí má v pohodě, víte co? Vybran krystal, já třeba nevím, ten compacted limestone, jestli on taky chce, silver ingoty, to jsou ingoty, to ne, raw essence, to jsou esence, steel ingoty, to tady těch ingotů je. Ty kráso, olej. Hej, coal, počkej, coal ti tam můžu dát. Yes, coal tam máš. Flint budeš ti taky určitě, takže ten tady bude taky určitě někde. To musíme tady teďko by najít. Bazalka, limestone, hej, počkej, limestone. Jo, limestone. Ale já mám compacted, tak pozor, já ho budu muset asi ještě nějak zpracovat. To je vcelku zajímavý. A ten olej. Ten olej ti tady taky můžu někam dát, ne? Olej, ano, olej jsem ti tam teda taky hodil. A ty orečka nechceš? A vypadá to, že asi ne, dobře, takže jdeme to tady znovu tam dohodit. Je, počkej, limestone, pablb,
Tady mám compacted a tady mám normální limestone, takže limestone se ti teďko tady hodil. Ještě gravel tady mám, takže ten bych ti tady taky mohl teda někam hodit. Ten tady určitě někde bude, gazon, petrolem, bitumen, to není ono, to jsou samý ingoty. Bedrock, ty krásu, to jsem zvědavý, až budem někdy ničit bedrock. To jsou samý ingoty, takže tohle to určitě nechceš. Orečka, flint, taky ne, iron, orečko. No okej, dobrý, máme teda nějakou tu kolekci konečně hotovou, takže 3 ze 34 máme hotovejch. Abych se přiznal, tak to je docela dost, jako teda toho, co máme všechno získat, ale já si myslím, že čím níž potom půjdem, tak tím víc tam těch věcí bude a budeme moci prostě víc věcí mít a bude to hodně zajímavý, hej. Hodně se na to těším. Hele, tady můžeme mít crushed limestone, ten jsem získal. Máme dokonce i gravel, ze kterého můžeme získat clay. Z kleje můžeme získat briky a ty briky, myslím si, že už právě můžeme potom prodávat. Takže to bude celkem super. To je všechno, co jsme mohli dělat tady. K čemu nám bude upgrade, to vůbec třeba nevím, ale nevadí. Hele, tady olej můžeme získat, z toho dostat bitumen, anebo petroleum can. Teď mi sakra řekněte, co z toho je lepší. Kolik toho oleje mám? 16. Máme toho 16, takže bych si udělal, počkej, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, uděláme si jich 8, jo? A uděláme si 8 i z tohohle bitumenu, jo? Schválně, co z tohohle bude jakoby dražší. Mě to celkem jako docela dost zajímá, protože aby se přiznal, tak vůbec jako nevím. Potom, jo takhle, když potom si to budeme chtít upgradenout, tak v podstatě tady budeme mít moci jakoby další věci, co z toho budeme moci dělat, což bude celkem zajímavý. Za 750 to potom můžeme upgradenout, takže to bude celkem docela zajímavý. Za 250 můžeme upgradenout tohle. Takže, proces. Ještě jenom kouknu, co je tady. Jo, nic z toho teda nemůžeme, protože to jsou nějaký krystaly. OK, zařídíme tady tyhle ty copper ingoty a tyhle ty věcičky. A co ten, jo, ještě mám další iron ingoty, aha. OK, to máme, tak jo, hele lidi, já to jdu teďko prodat. A uvidíme, kolik z toho v podstatě dostaneme, kolik z toho teďko vytěžíme, máme 33 coinů. Já jako nevím, já si myslím, že dobou tisícovku bychom mohli vydělat, hele takhle skvěle, bitumen. Tak to je docela rapper, ty kráso. Bitumen a petroleum can. Oboje dvoje tady ten máme a ten bitumen je levnější. Jsem vlastně prodělal prachy. Paráda. Úžasný. OK, tak ten coil, ten ne coil, ale to uhlí, momentářko necháme zpracovat. Bitumen prodáme, tohleto prodáme. Víc tomu tady prodat tady nemůžu. Teď zajdeme tady k tomuhle tomu v uvozovkách prej robotovi, prej to je robot, tak nevím. Thank you. Nevím. A tady máme teda samozřejmě stack další a těch peněz máme nějak hodně, ne? Přijde mi docela, že dost, hej, ty kráso. Ještě prodáme tady ty zbytky, co tady, tady máme u sebe. Mám tady ještě ten flint, mám tady ten limestone crushovej. Jsem celkem zvědavý, kolik z tohohle ještě dokážeme vytřískat peněz, takže uvidíme. Ano, crushed limestone, ten můžeme prodat. To jsme mu se jako nedostali a tady máme teda ty briky. Chápu. Ještě mám tady ten crash limestone, který teda tady nemůžu prodat, protože potřebujeme 16 a já ho mám 12 momentálně, tak nevadí. Ten si můžeme dát sem. Compacted limestone, myslím si, že asi je vendy opět dodány k ničemu, že jsme ho ani nemuseli brát, ale ještě se koukneme momentálně sem. Tady myslím, že se teda prodávají teda ty krystaly, pokud se nemýlim. To bylo tady u týhletý ženský. Jo, tady se prodávají ty krystaly, což já mám tady jakoby. Nemám komu dát, jako jednoduše. Hele, uhlí máme tady u sebe, tohoto dáme taky sem, tohle si můžeme nechat a... Jo, prodali jsme v podstatě všechno, co jsme měli u sebe a teď jsem hodně zvědavý, kolik budeme teda mít. Myslím si, že dobrý 400 taky coinů jsme tam momentálně získali, což teda tisícovka teda nebude, což teda jako, OK, nevadí, ale jsem zvědavý, kolik teda dokážeme vydělat. Jdem se na to kouknout. Tak, penízky se nám přičítají na účet. Přečítá se to stále a je to tam. Máme 280 coinů. Což není něco, co bych jako čekal. Já jsem si myslel, že budeme mít tady daleko víc peněz, ale bohužel, co se dá dělat. Můžeme si schválit upgradeout naší káru. Máme 280, za 250 můžeme mít floodlight upgrade. Upgrade the electronics of the machine so that emits light. To by mohlo být dobrý, že bychom teda viděli více.
Jo? To berem. Paráda. Máme tam nějaký teda, máme tam světlo. Což je teda fakt paráda. Co je tadyhle to ještě jenom? Mother of Machines. My si můžeme kupovat nový. Slow, small. Za stováka? Hej, počkej, my si možná můžeme kupovat nějaký nový ty. Nový stroje. Pozor, to jsem třeba nevěděl. Schválně, já ho nechám vyjet ven a jdeme se ještě na to dokouknout, protože jestli jo, tak je to super. Schválně. Oh, fakt že jo, čumte na to. My si můžeme na féra kupovat nový ty, můžeme si kupovat nový stroje. Takže, Burover je tenhle ten, kterýho my máme momentálně, jo. Když to je ten stál stováka, je pomalej i drill size je malej, jo. Pak je tady driller, který je, má speed zipy, což nevím, co je, jakoby, jestli to je dobrý nebo ne. Drill size, že je velký, jasně, má tenhle ten drill fakt velký. Co tady je potom dál, za 2000 je crusher, wow! Ohohoho! Tak s tímhle tím minovat bude fakt sranda. Ten má je zase speed zipy, že bude asi rychlejší. A drill size mega. A pozor, roller. Ten je takovejhle, ten stojí kolik? 500. Speed very zipy, což značí asi to, že bude asi velmi rychlej. Roller size taky mega. Wow. OK, a co dál? Truck. Ježiš, takovýhle nákladňák! K čemu je ty krása? Druga Ls for Quick Transport, mám do tam do Quarry. Jasně, že můžeme prostě jezdit. Že budeme prostě jezdit jak magoři, takže můžeme popojíždět. A pak je tady Clyde. Tohle Clyde asi můžeme koupit. Clones can carry items and provide emotional support, just tame. Za 300 si ho můžeme koupit. A prostě jednoduše to je jakoby prostě robotek, který kolem nás bude lítat. Wow. Lidi na Fera, tak tohoto se mi hodně líbí. Tahle ta mapa se mi hodně líbí. Vypadá fakt luxusně, jsem s ní úplně totálně nadšený, ale lidi, dneska už to musíme utnout. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like a my se uvidíme někdy příště u pokračování s té mapy, protože tahle mapa je fakt luxusní. Mějte se a zatím. Čus.